minute, every hour, when I'm up or when I'm down. Baby, music is my heartbeat and the swing is all around. Já vás srdečně vítám v tomto nádherném velkém sále Paláce Žofín a jsme velmi potěšeni, že jste zavítali na tento ples Českého vysokého učení technického, ples 2019. Přichystali jsme pro vás opravdu velmi, velmi pestrý program, takže si vybere snad každý. O plesech se říká, že se na něm potkají lidé, kteří se běžně úplně třeba nemají šanci potkat. No a to dnešní setkání by nebylo díky našim partnerům, který patří velký obrovský dík, Continental Automotive Czech Republic, Škoda Auto, Amazon Logistic Prague, Net4Gas a taky Komerční banka. Moc za to děkujeme, no a teď už dovolte, abych pozvala na pódium vlastně hlavního hostitele dnešního večera. Prosila bych pana docenta Vojtěcha Petráčka, kandidáta věd, aby přišel na pódium. Dobrý večer, pane rektore. Dobrý večer, dámy a pánové. Rok se sešel s rokem a zase se my všichni společně scházíme na Žofíně. Chtěl bych vám popřát krásný večer. Užijte si všechny krásné věci, které tady dnes budou probíhat. Tímto bych rád zahájil náš ples. Moc děkujeme za vaše slova. No a vy máte zítra narozeniny. Takže všechno nejlepší. Děkuji. Ze srdce gratulujeme. Moc děkuji, moc děkuji. A přišli jsme se podívat na ples ČVUT, protože to máte vždycky takový honosnější, zajímavější, je to na Žofíně, kousek od naší fakulty. Prodáváme lístky do tomboly, už nám zbývá pár posledních lístků, takže doufáme, že bude spousta spokojených výherců. Je to tu super, moc si to tu užíváme. Je to tu perfektně. Paráda, úplně bombastické. Vážení přátelé, přeji vám krásný večer. Právě dohrál velký plesový orchestr a v sálech to zní swingovou hudbou. Přijďte se podívat. Dobrý večer, já jsem rád, že jsme mohli za ženou přijít na ples ČVUT. Vzpomínám, jak jsem před možná 25 lety na ČVUT chodil, takže jsem si zase vzpomněl na své mladé léta a je to tady moc krásný, hrajou moc hezky a moc se mi tady líbí. Takže všechny zdravím a mějte se hezky, děkujeme. Není než srdce těch, co láskou pláli kdys. A nás
večer, je to tady super, teď jsme byli na skvělé Panence a obecně se nám to tady moc líbí. Nejhezčí to ze všech slov, jak jenom uvidím pro změnu v tomhletom století. Velmi se nám tu páčí. Žofín je úžasné město. Na plese je to skvělý. Je to náš ples a opravdu se tady dá dobře si zatancovat. A je to skvělý hlavně proto, že Žofín je místo mých původních tanečních, takže já se sem vracím po 40 letech. Je to druhý ples ČVUT a moc se mi tady zase líbí. Zase je to spojeno s mými narozeninami, to mi udělalo moc velikou radost. A jsem rád, že se všichni, doufám, krásně bavili a ještě až do rána, skoro do rána bavit budou. Yes,